Dneska je to co nejvíce vyhledávanější věci na Google, takže já to nebudu dál obkecávat a jdeme na to. Ano, mám to, točím to na počítači, jelikož na mobil to nechci točit. Promiňte, tady vidíte, pardon, jestli tady vidíte druhý pruhy, co tady prolítávají. Já si to hlažím takhle, se to nebude vidět, že? Nepůjde. Tak třeba jak... Počkejte, jak... Jak se staví sen? Jak to vidí? Jak se zbavit nevěsty? Co? Jak to může někdo googlit? Jak zhubnout? Jako dým. Dobře, víte to. Tady. A teďko tam napíšeme třeba... nevím co. Lidi. Kde? Dáme OK. Kde? Sakra, proč mi to nefunguje? A jo. Kde? Rostou houby. Kde jsme? Kde leží Nepál? Kde právě prší? Kde se natáčely žilary? Co to je žilary? Pokud byste chtěli další díl, tak tady dejte 5 lajků, OK? 5 likes. Co třeba ještě? Jak zabít mouchu třeba? Jak zabít husu, ovci, klíště, kapra, slepici? Jak se zabít? Sakra, kdyby to googlil. Já schválně... Uvidíme, co nám to... Zabít tiše. Killing softy... Aha, tak to doufám, že to je... Jako jenom... To. Že to je jenom... Vy víte, co asi, jo. Já nevím, jak to mám říct. Co se třeba ještě vygooglíme? Kde? Ne. Koupi, jak, počkejte, co, jak kupovat záclony, ojo, ok, televizi, ojeté auto, byt, akcie a projímat byty, jak kupovat a projímat byty, projímat, ok, mě to něco připomíná, dobře. Ale napíšu třeba. Tady já vydávám jenom jméno. OK. Dobře. Takže pokud byste chtěli další díl, tak dejte tady 5 lajků. Pardon, mě nejde. 5 likes! Pro Angličany, kdyby něco. 5 likes. 5 lajků. Takže... Ciao!